Parlamentní listy dne 28.7.2021 uveřejnili stále aktuální článek s názvem Je to kampaň, ředitel dvořák se může smát o Haně Lipovské, benzínu, sirkách a pohřbu s Bobošíkovou. Vhled Michala Boka. Dříve dělala pražským kavárníkům na těle husí kůži. Mnozí si od ní slibovali velké změny ohledně hospodaření české televize. Hana Lipovská vtrhla do veřejného života jako vítr, otázkou ale je, zda její působení nebude mít předčasný a nedobrý konec. Politolog Michal Bok hovoří o tom, že kandidaturou za volný blok mladá ekonomka na svou dosavadní dobrou práci v uvozovkách vylila kanister benzínu, škrtla sirkou a všechno podpálila. Důvody Bok ozřejmuje a bude se nakonec smát ředitel ČT Dvořák po titulek Hanna Lipovská obětovala českou televizi svým vlastním ambicím. Veřejná služba, poskytovaná v uvozovkách naší vaší veřejnoprávní českou televizí, má mnohdy k nestranosti a vyváženosti stejně daleko jako opilec potácející se z hospody k rovnováze to je velice intenzivní pocit dlouhé řady lidí, kteří jen bezmocně zírají na špatně kamuflovaný novinářský aktivismus, který z televizních obrazovek předvádějí lidé jako Václav Moravec nebo Nora Fridrichová. Světýlkem naděje bylo zvolení nových členů Rady České televize loně na jaře. Tehdy do rady nastoupili bývalý novinář Roman Bradáč, ekonom Pavel Kysilka, Zlatý hoch Jiří Šlégr a o něco později ekonomka Hanna Lipovská, moderátor Luboš Ksaver Veselý a novinář Pavel Matocha. Právě posledně tři jmenovaní Lipovská, Ksaver a Matocha od počátku vyvolávali husí kůže na tělech pražských kavárníků. A právě Lipovská se po svém zvolení stala nejostřejší kritičkou generálního ředitele Dvořáka. Po titulek Česká televize musí sloužit divákům. Spor mezi nimi už asi dávno přerostl do osobní roviny, ale hlavně začal překrývat skutečnou podstatu věci. Tou přece je fungování české televize a to, jakým způsobem a v jaké kvalitě nabízí své služby svým zákazníkům, to je cíl toho tažení. Je přece úplně jedno, jestli ředitelem bude Petr nebo Pavel, pokud televize bude kašlat na své diváky a bude se je snažit od kolébky po hrob indoktrinovat progresivistickou propagandou o tom, jak je Evropská unie skvělá, nebo jak jsou naše životy ohrožené klimatickou krizí, dříve známou pod názvem klimatická změna a ještě předtím jako globální oteplování. A v tomhle ohledu nastal za poslední rok jen minimální, neli vůbec žádný posun k lepšímu. Haně Lipovské je potřeba přiznat, že za ní v radě byla a je vidět práce, Ona se však rozhodla na tu svoji práci vylít kanistr benzínu, škrtnout církou a vše podpálit. Jak jinak lze totiž vnímat její ohlášenou kandidaturu za volný blok? Po titulek Lipovská přestala být důvěryhodná. Proč? Ukažme si to názorně. Na té stejné tiskové konferenci, kde Lipovská ohlašovala svoji kandidaturu, oznámila také, že podala trestní oznámení na ředitele ČT Petra Dvořáka, majitele mediální agentury Média Jeromíra Soukupa a dva členy dozorčí komise rady ČT. Neumím posoudit, jestli se dotyční provinili tím, z čeho je Lipovská viní. Pominu i to, že je stěží pochopitelné, když něco takového členka Rady České televize řeší mimo Radu České televize, což je přesně ten orgán, který by se těmito záležitostmi měl zabývat. Podstatné totiž je, že celé to oznámení nevypadá vůbec důvěryhodně. Hana Lipovská může říkat, co chce, ale prostě to vypadá, že si na tom jede svoji vlastní volební kampaň a tak na to celé trestní oznámení bude nahlíženo. Samotná Lipovská říká Jedná se o jednu z kaus, kterou nelze politizovat ani zahalit do roušky úvah o svobodě slova, je to ryze hospodářský problém. To ale sama dělá. Vždyť na té tiskovce měla za hlavou plakát svojí strany volného bloku. Potitulek? Čím se provinil generální ředitel Dvořák? Ta obvinění přitom mohou být skutečně závažná. Generální ředitel je však bude moci jednoduše odbít tím, že řekne, že je to jen volební kampaň slečny Lipovské. Můžeme se přijít do nekonečna, jestli má veřejnoprávní právní televize vůbec existovat, jak má vypadat její veřejná kontrola i jak má být obsazována její rada. Současná právní úprava ale předpokládá, že v radě nebudou sedět přímo politici. A právě političkou se rozhodnutím kandidovat stala i Hanna Lipovská a je zřejmé, že si i ona sama uvědomuje, že celá věc není úplně košer. Po titulek může sedět v radě a zároveň kandidovat, dovoleb prý v radě nebude hlasovat ani navrhovat žádná usnesení. To prosím říká ta stejná Lipovská, která tak často a tak ráda zdůrazňuje, že za práci v radě berou její členové 25 tisíc měsíčně a měli by se jí proto věnovat. Přece hlasovat a navrhovat usnesení je naprostým jádrem té práce, to je to hlavní. Těm lidem veřejnost neplatí 25 tisíc za to, aby si jednou za měsíc nebo za dva zajeli na kavčí hory na kafe a na chlebíčky. Pokud tedy Hanna Lipovská skutečně nebude na radě hlasovat ani navrhovat usnesení, nebude v radě pracovat naplno a neměla by tedy v duchu i svojí logiky být naplno placena. A úplně nejlíp by udělala, kdyby na své členství v radě rezignovala. Protože veškerá její vyjádření a veškeré její aktivity budou nahlíženy prismatem volební kampaně. Její přítomností se jednání rady a tím i fungování české televize ještě více spolitizují a to ničemu nepomůže. Po titulek O co Lipovská jde? Dovedl bych pochopit pokud by snad Hanna Lipovská svou práci v radě vyměnila za naplnění svých politických ambicí, ale k ničemu takovému patrně nedojde, její vyhlídky na úspěch jsou naprosto minimální. Volný blok se pohybuje hluboko pod pětiprocentní uzavírací klauzulí a i pokud by ji snad nějakou náhodou překonal, mandát z toho v Pardubickém kraji, kde Lipovská kandiduje, nebude. Lipovská opakovaně prohlásila, že doufá, že se nestane užitečným idiotem. Přesně k tomu však směřuje. A kdyby snad nevěřila průzkumům veřejného mínění ani racionálním argumentům, mohla a měla by si to ověřit empiricky. Do politiky totiž vstupuje po boku Jany Bobošíkové. A na to můžeme mít různé názory. Oprostíme se však od nich a podívejme se na fakta, dosavadního politického působení Bobošíkové. 2004. Uspěla ve volbách do Evropského parlamentu na kandidáce vedené Vladimírem Železným a od té doby jedna blamáž za druhou. Po titulek Stáhne Bobošíková Lipovskou kednu. 2008 neúspěšná kandidatura na prezidentku, 2009 neúspěšná kandidatura do Evropského parlamentu, 2010 neúspěšná kandidatura do poslanecké sněmovny na primátorku Prahy i první neúspěšná kandidatura do senátu. 2011 druhá neúspěšná kandidatura do senátu. 2013 druhá neúspěšná kandidatura na prezidentku a druhá neúspěšná kandidatura do poslanecké sněmovny. Moc doufám, že jsem na nějakou neúspěšnou kandidaturu náhodou nezapomněl. Je toho opravdu hodně. Říká se, že když neumíš vyhrávat, tak se nauč prohrávat. A Jana Bobošíková se to naučila tak dobře, že kandiduje skoro po každé. Jako by snad v těch věčných prohrách našla nějaké masochistické potěšení. Lipovská je však o poznání mladší, letos jí bude 31 a na rozdíl od Bobošíkové, která na tom už snad ani nemůže být hůře, naprosto zbytečně riskuje, že poškodí svoji značku a pohřbí nejen svoji práci v Radě České televize, ale i své politické ambice. Tolik celý článek. Ano, Lipovská dostala polibek smrti od Jany Bobošíkové. Bohužel, Vzdělání nevylučuje stupiditu.